já jsem Bunny z kanálu Gaming.cz a já vás vítám u druhého dílu na hru Paintball Black Edition. Naposledy jsme tady skončili v okně, když jsme tady končili ten level na tom žlutově, teďka musíme pokračovat těma mnichama. Uj, já místo na stole, abych tady mohl vůbec hrát. Truhlička. Počkej, se s tím můžu citlit na myši. Možná ještě trošku víc, tak. Ne. Mich. Pojď, Mrtvej, další. Mník ještě. Dušička. Halo. Pojď. Pojď tam nižší. Co? Pojďte. Co? Pojď. Mrtvej. Semka. Jde nahoru. Hop. Secret. Nejde rozbit? Nejde. Tak. Kuku. Tak. Náboje, duše, checkpoint. Tak se na to vrhneme. Hop. Hop. Ještě někdo? Tak to prostě postřílím. Hop. Ještě někdo má problém. Armor. Potom se dušičky. Jako nic proti, ale to je to hodně velký. To vlastníme si ty sudy, já tam potom nebudu pod nohama. Takže destroys all objective, takže na to asi teďka už se může kašlat. Tam mnich, hop, mnich. Asi budu mluvit tady na středu, na to vykašlu, nikam chodit nebudu. Jestli někdo má problém, ty máš určitě taky problém. Kup. Pojď. Hehe. Jo, ten to dostal. Skončili všichni vzadě. Taky dostal. Proč jsem vlastně nezastřelil mrazák? Jsou truhličky, penízky. Se je vyzbírám. Strefilo mě to. Další. Ještě nějaký prachy, žádný. Těžko, že ještě nemám žádný jiný zbraně. To začne být sranda, že má člověk víc. Tady šipky. Ještě tady. Tak. Ten pentěk už kašlu. Tady už nic. No. Tak. Tady to celku zežba. Doprčic. Pojď, hop. Jaj. Sudy. Ale armor. Teď se ještě nakašlete, protože udělám tohle. Tak dobře. Čemu se? Ještě moc srabský.
rychle kliklo. Hop. Hop. Další, Embrace. Zase Secret. No jo. Si pojď si, hop, mrtvej. To se nevšim. Sud rozstřelit. Tak. Ještě někdo má problém. Tady je borec. V téhle se mi hrozně líbí ta metalová hudba, co tu mají. Danou k tomu. Tam jde nějaký šamrda. Pojď, hop. Hop. Mrtvo. V Robeku už máme zabít 180. Už jsme v půlce. To jde rychle. 6 minut. No nevím. Ticho. Ne? Co děláš? Hop. Hop. Pojď. Pojď. To je zažba prostě. Tam se to hrajou všechny střílečky. Klasický. To je jako Battlefield taky byl. Tam prostě odřízíte do ruky a hrajte si jak chcete. Ne. To opravuje. Jo. Za mnou metka. Kde se zabiju? Mrtvej. Kde se proletěl? Tam je... Nějaký náboj už bych si tady mohl jako vzít. Aha. Můžeme střílet. Já jsem se lekl. I když jsem ho viděl, to je zvláštní. Ještě vezmu nějaký broky. Tak, to mám broky, jdeme dál. Ten hezák je hrozně pěkný takhle. Tak. To je. Jo. Tak. Asi finish. Kuk. Hop. Kuk. Příznak démona. Se budeme ještě jeden čeká, stane démon. Tak, démonem.
konec. 10 minut. Jako fakt. Tak i tohle bude asi konec tohohle dílu. Jsem Painkiller Black Edition. Jestli se vám video líbilo, dejte like, jestli máte napady, co můžeme hrát, tak napište nějaký koment. Jestli chcete vidět další videa z našeho kanálu, tak dejte odběr, loučí se s váma Bunny a uvidíme se už v dalších videích, takže ahoj!